Tady je Dooms999.cz a vítám vás u mého dalšího videa Zery Hearts of Iron 4, hranou za Slovensko v Millennium módu. Myslím si, že tady to je čtvrtý díl, u kterého vás vítám. Tak, v minulých dílech, nebo v minulém díle jsme dobili část balkánských států, včetně Chorvatska, Slovenska a Bosny a Hercegoviny. Tak, a my bychom si teď měli dobít vlastně Srbsko. A později expandovat možná do Maďarska. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, tady zkoumáme mezinárodní aliance, ale ještě potom musíme vyzkoumat tohle. Protože nám to dá v sousedních zemích 5% fašismu, takže do tady to teď půjdeme. Tady můžeme dělat společní hranice. Já to hned zapnu. Máme nějaké továrny. Máme jednu teď. Takže kaučuk. Tady vyrábět cloud support. Výborně, máme lepší zaměřovače, nebo můžu vyrábět ještě ty bezpilotní letadla. A nebo strategický bombardéry. No. Ale jo, zkusme je vyrobit. Proč ne? Bude se to hodit. Tak, tady můžeme udělat polní nemocnice. Za chvilku budeme mít vyzkoumaný moderní Blitzkrieg. Takže to je úplná sláva. Naše doktríny jsou hotové. A já tady můžu... Lepší obrana proti, nebo algoritmus, šifrovací algoritmus a následně dešifrovací algoritmus vyzkoumáme, protože si naše rozkazy musíme chránit. Ale říkám, no, jak jsem řekl v minulém díle, prostě dochází nám území, kde bychom mohli stavit továrny. Já tady můžu... lepší se tady s Juguškou. Já kdybych vyhlásil Ukrajině válku, tak to asi nedokážu vyhrát, co? Kolik mají divizí? 36. Ne, to je ještě pro nás moc velký soupeř. Bohužel. Já asi vyhlásím válku. Kolik je procent? 19. Ono to každý, ono to upadá, no tak a děláme revoltu v České republice. Kdy tam přesně bude? No až 1. května. Tam bude povstání, takže máme času dost. Moderní tanci ty se vyrábějí. Co? A Montenegro dostalo tu, jo. Nezávislost? No tak jim hned vyhlásíme válku. To už je to 20%. FIFA, to je pěkný. Ale mě to moc nezajímá. Já nevyrábím žádné divize. A stejně máme mínus, jo, těch tanků, ne? Už můžeme uzavírat aliance. Tak budeme rekrutovat více diplomatů. O ne, sociální demokracie získala podporu. Čertu s nimi. Osm za rok. To není moc. Všichni jsme tady přesunutí do Montenegro. Kdy budeme mít válku? 2007.
28. ledna. Atom! Atom! To je hodně. Až do 2010, jo. Tak to je penalizace jako blázen. Ale já můžu už? Jo. To je vylepšovat. Česko! Je! Yeah! On tady je sládek! Ach jo, tak to je dobrý. Sládku, sládku. A vzal bys Alianci sládku? Sládku Create Fraction? Jo, základní nechuť a... Oni prostě nechtějí do války. Co tady? Tak to se mi nestalo. Teda sládek. Tyjo, takže oni... Takže já jim vyhlásím válku. Já do toho půjdu. Omlouvám se, když jste chtěli být s českým partneři, ale ne, ne, ne. My prostě Slováci musí ukázat těm zatraceným Čehunům, zač jsou lok... Prostě svoji sílu, takhle. Musí je dobít. Já budu mít za chvilku válku se všemi sousedy. Každopádně, tyjo. Získám další továrny. No. Doufám, že už se do toho nějak jako nespustí, nebo že jim nedají záruky, to by bylo hodně špatný. Já tady můžu... Jo, podporuje. Já je chci podporovat. Jejich... fašismus, až do té doby, než je vyhladím. Hehe. Pardon, malý střih. No, já bych měl teda se spustit do výroby divizí, protože budu mít takovou válku s Českem. Kolik má divizí vůbec Česko? 22, má víc jak já. No jo, sládek, teď se směje. Tak, tyhle tanky a... Řekněme tu lehčí divizi. Bude se vyrábět v Bratislavě. Teď musíme oživit náš průmysl, prostě investovat do něj. Kolik má letadel? Česká republika? Nebo... Česko a Morava. Se hned na to kouknu. 120 z toho. To už neříkaj. Close, jo. Pozemní podpora 2%. No tak, námořnictvo to nás moc teď nezajímá. No, těch lehkých tanků máme dost, ale těch bitevních tanků skutečně moc nemáme. Komu vyhlašuju válku? Afghánistánu. Islámský emirát v Afghánistánu. To je on. Taliban. Mohamed Omar. Budu intervenovat. No, nákladňáků už tady máme dost, takže to spíš tu továrnu dáme do těch bitevních tanků. Ty teď budeme potřebovat. Tady máme 100, tyjo, pozemní, naše pozemní podpory, výborně, můžu něco stavět. Můžu stavit ocelovou továrnu, nebo továrnu na zpracování ocele. Jo, budu potřebovat teď spíše, kaučuk máme, takže... Určitě rafinérii. To rafinérii můžeme stavit dvě. A co potom ještě nemáme? Wolfram máme, hliník máme, ocel také a chrom také. Spíš ta ropa, no, ta pokulhává.
Výborně. Teď musíme investovat, nebo ten výzkum dá do výroby. Ocelový továrny na hliník se zlepší. A na ocel také. Super. Takže zlepšené konstrukční zařízení. Tak to je super. Kdy mluví válku? Jo, já už jsem to vlastně v lednu s nima. Já s nima budu mít dřív válku. No a tady to padne co nevidět. Takže já nejdřív vyhlásím válku. Jak se to zatraceme? Montenegro. A následně půjdu do Srbska. Pokud už by byly nějaký pochyby, tak do Česka od nepůjdu, no. Sládek. To vůbec se nevěděl, že tam je. Ale já jsem rád. To už máme dle všeho dost. Já možná omezím výrobu těch lehkých tanků a dám to do těch bitevních. No, ono ani ty mechanizované vozy nejsou, nemáme jich tolik. Kolik jich máme? 941, no. To není nic moc, já si kouknu ještě na ty systém těch divizí. Já bych tady možná mohl fláknout potom ty lehký mechanizovaný vozy. Lajtka prostě. Řeky, nám boj v lese, na horách, v džungli, no. Tam zlepší. A já bych, artiléry, vlastně to také vyrábím, že? A jich mám docela dost a to tady vlastně můžu do toho fláknout. Nebo budu moct, nebo nebudu moct. Budu moct. A dá nám to ty lehký útok jak blázen. Výborně, takže jsme si zajistili naší komunikaci. Military police, můžeme vyzkoumat. To je jedno, to se třeba bude někdy hodit. Tak, ale jak to vypadá? Ano, budeme intervenovat. Dobrovolníky budeme moct za chvilku posílat, ale to není to nejdůležitější. Důležité, když se na to podívám, tak máme 28 továren a Čehuní jenom 14 továren. My máme 230 letadel. A my máme 138. No, to je úplně jiná liga. Prostě Slováci, nebo Slovenská říše má víc vojáků. Já proč je posílám na to? Já jsem si myslel, že budu bojovat s Českem dříve. Potřeboval byste lítěli sem. Tak, to je krása. Tady můžu dát nějakých 150 letadel. Dejme tomu. Letadla budeme potřebovat. Strategická destrukce. Co nám to dá jenom? Detekce. No, tak to se jaký bude hodit. Znova továrny. No tak můžeme v tom případě ustavit vojenský továrny. Ty se budou také hodit. No, ty moderní tancí. Já myslím, že válka s Českem bude hodně krutá. Ale potom, jakmile ji vyhrajem, tak to bude paráda. Můžu potom třeba jít do Ukrajiny nebo do Rumunska. Zvláště, tyjo, ať jsem nechtěl hrát třeba za král nebo za
krále, že by Československo mělo krále a dobýval ostatní národy, tak když dobil vlastně Českou republiku, tak vlastně de facto bude to taková analogie toho, co jsem hrál minule. Prostě budu místo Rakouska-Uherska rád za Slovensko. No, i to, to jsem si neuvědomil dříve, ale tak, tak co, no. Dějou se horší věci. Teď si můžeš naplánovat útok, no já si myslím, že mi asi moc nezastavíte, kolik máte. Vy nemáte vůbec nic, máte jenom 3 továrny, jo. Ještě civilní k tomu. Tak to vám moc nezávidím. Naší výrobu jsme trochu hypli. No, co teď? Já asi budu zkoumat nukleární reaktor. I když mi to dá hodně velký ten... velkou penalizaci, tak přece jenom je to lepší než nic. Aspoň budu mít dříve. Máte 10 jednotek. A je to tady. Za chvilku přijde válka. A to... už není sranda, to už není pradel. Tak tady můžu přidat, já nevím, kde mi to 50. Já si myslím, že těch fighterů máme daleko více, když se na to podívám. Fightery. 58. Tak tohle přesně potřebujeme. Tak teď, až to vyzkoumám, tak u našich sousedů bude fašismus. Hihi. To mají pěkný tech 3. Co? Jo, továrny. No. Tak do tanků bitevních. Teď vyrábíme nejvíc a prostě... je to nutnost! Američani bojují teda... s Irákem. Saddam Hussein je v Iráku, já jsem zapomněl. Kvůli Kuwaitu. Když se podíváme, tak... na tu rozhodně nejsou, ne? Nejsou. No já si říkám. Tady to bude, taková rychlá okupace. Nezměnit vládu, nechci změnit vládu, chci ji prostě obsadit. Ne. Tak to, ano. Jsme si zabrali další malinkou zemičku, bezvýznamnou. O, tady můžeme zlepšit děla, já jsem vůbec na to nemyslel. Ne, nemusím vlastně dobývat celou zemi. Mi stačí, když dobiju... tady Bělehrad. A jdem do toho. Vylaši... ano! A jsme v válce. Sládku, už se těš! To uvidíš! To je úplná sranda, tyjo, teď. Obsazovat malinký státečky bez toho, aby Amerika do toho kecala. Já jsem úplně na to zapomněl. Tak. Teď tady máme podporu my. Padne Bělehrad a ND. Autočná mě. No, no, to já vím, no, máme hodně továren, ale to teda továren, který můžou pracovat na stavbě, ale to teď je vedlejší. Potřebuji dobít Srbsko. Agresivní mod, prosím vás. Oni ještě nechtějí kapitulovat, jo. Ne, Maďarsko. 76%. To ještě bude na delší lokty. Nejspíš. A nebo ne? No samozřejmě si tohle vemu jako
jako co s tím udělat, jako. A je to tam? Tak, přesunu armádu na sever. Kolik máme pak továren? 4 vojenský. Slava. No tyjo, těchto tanků mám docela dost. Takže já bych tam můžu ubrat. Chrom. Zatracený chrom, ale nemáme. Aha, ale podívejme se, já nemám potřebu AKčka, nebo V. Prostě VZ, český vzor, no. Jako. Prostě český samopál VZ. Ale tady budeme dávat více. Ty mechanizovaný stroje a následně bych mi ještě mohl lehký mechanizovaný. To všechno máme. Ale nemáme kov. Těch máme 1800, jo. Hustý. Jo, my jsme jim to sebrali všechno. Tak to jo. Já jsem zapomněl. No já nechci si nic kupovat, jako. Já si to všechno můžeme postavit z vlastních sil, ne? A když jich máme 1800, tak to je zbytečný je vyrábět. To jako cajk není. No, teď je ty, jo. No. To už to ale není žádná prdel. Čehuni. To se určitě už připravili. Ocel, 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 ocel. Tady můžeme zvýšit limit. Zde také. Tak. Teď to. To nemůžeme vyhrát, jo, mi to píše. Jak to, že ne? Slovenská armáda přece je lepší! Než ta česká! 2006. Lepší tanky. To jsou lajtka, ale lehký tanky, tak to můžeme začít dělat. No. Pokusíme se udeřit. Hlavní půtok půjde na Moravu a potom protneme, půjdeme do Česka. Ale z začátku to bude fakt maso, no. Já si to jenom uložím. Protože stát se může vše. No a jdeme do toho. Sládku! Jdeš do války! Vladimír Picek. To byl, myslím si, ten ministr obrany. No, ale podívejme se. Podívejme se. Aha. Já to věděl. No, nevěděl, ale budu dělat, že jo. Slovenská armáda se liné Moravou. Čehuní zahazují zbraně. Nádhera. Nádhera. Boj o Brno. Pícku to nedáš. A já ještě tam nemám ani letadla, tyjo. To je krása. To je nádhera. Trtivej útok. Prostě jdem do nich. Už jsme u Prahy. Tyjo, to je mazec. Jak to vypadá s těma jednotkama? No, tady už to jako vypadá docela špatně. Je to sice Blitzkrieg, ale my ho tady nemusíme utáhnout, tak pokud by se mi ty divize rozpadly. Konec, Praha padne. To je ND. Já to říkal, bude konec. Nemůžete vyhrát. Je to tady!
Slovenská říše zahrnuje Českou republiku. Tak. A je to! Je to! No, 53%, já myslím, že bych se na chvilku měl sklidnit. Protože proti Americe to asi nezvládnu. No, zlepšíme si vztahy, ne? Já tady můžu poslat dobrovolníky? Proč bych měl? Ale zlepšíme si vztahy. Hlavně si zlepšíme vztahy s Amerikou. To je důležitý, já jsem váš kamarád. Já jsem váš kamarád. Bushi, Bushi. Co seš ty? Vyjelám Hauk? Jsem tvůj kamarád, Haugiu. No. Tomu říká maso. 47 továren! Co s tím budu dělat? Já nemám chrom! Nemám vůbec nic! A jdu Moskou. Makou. Ne Moskou, Makou jo, co je Makou? Jo, to je... Jo, Čína se zapojila. Abcházie do CT. To nějaký spolek, něco jako Evropská unie? A nebo to je? Ne, to vytvořili Čína vlastní tu. Vlastní alianci. Zajímavý. Litva je v NATO. Ano, já vím, jak si... Dějte si svý věci. Národní. Ten. Jednota a národ. To je důležitý. Nemáme lidi. Kolik máme? 4% populace. A to je to nejvíc, co jsme mohli teď. My můžeme brát jenom z 5,74 milionů, jo. A ta populace, kterou jsme obsadili, z toho berem 0,79%. Proč? Ty jo. Možná musíme chvilku počkat. A ono se to potom bude třeba zvětšovat. Každopádně... Hele! Makedonie, počkat, oni mi vzali kousek země. To je jedno Makedonie, no tak na ní kašlu, je to Makedonie a to. Dějí se i horší věci přeci, že jo. Takže pobaltské státy už jsou na to. To je možná bude za chvilku, Ukrajina bude ještě hodně dlouho trvat. Ale štve mě to. Jinak máme 40 milionů. Vlastně kulový. 46 milionů. Bulharsko je na to, no. Kdo toho nejvíc udělal? To světový napětí. Nejvíc slovenský. Slovenská říše. No jo, ale já opravdu jako nevím, kam teď mám přidat ty továrny, protože náš výrobní potenciál asi nějak není moc velký. Nebo výrobní potenciál, prostě nemáme suroviny. Rumunské v NATO, sláva, teda. To jsem, nedá se nic dělat, no. Naše továrny musí chvilku stát ladem. Tady. Mechanizovaný ty. Obrněncí. Albánie je v NATO. To všechno není v NATO.
No jak říkám, no, je to docela dost hustý, ale kam se budu rozšířovat? No kam pak půjdu? Já musím prostě chvilku počkat, než to světový napětí opadne a zmírní se a potom třeba půjdu do Švýcarska. Stále tady nejde nějak proti tomu okupovaný území. Tady můžu dát jenom nezávislost. A ty. Partizány nikde nemám. Teď zkoumáme nukleární reaktor. Třeba to taky. Experimenty rakety, to nepotřebujeme. Tady útoční stíhačky. Ne, to je pozemní, jo, útočná... To je pozemní podpora de facto, no. Jako bojový letoun. Jo, tady si zlepšujeme stavy všude. No a budeme stavit chrom? Tady. No a následně znovu rafinérii. To tak vidím. To máme nejméně a potom ještě aluminium a kaučuk. Tak, výborně. Už vyrábět novější tanky. Nemáme ropu. Ach jo. To jsme dali. Podpora. Jo, to je národní jednota. Organizace divizí. A o 10% potřeba, že se nám to zkrátí čekání na válku. To nepotřebuji, teď jako... Tradiční hodnoty. Jo, to nám trochu sníží cenu těch... civilních továren, ale ještě to udělám. A na ženem... No jo, o 5%, tyjo, populace. A ještě na komunismu se mi to mění, no to víš jo. To uvidíme. Každopádně teď budeme potřebovat, zkoumáme další slot. ...2008. Půjdeme do těch robotů lepších, moderní. Stroje. I za to dostal nějakou penalizaci, tak to nebude tak strašný. Tak potřebujeme hodit nějaká cesta. V Čechách je mi úplně šumák. No jo, no, tyjo. Kolik se to tam... Už 58%? Jak to, že se toto... Ježíš, no to já nevím. No já si myslím, že to tady můžeme zastavit. Já vám chci poděkovat, že jste zhlédli můj další videjko. No a pokud byste teda měli s tímhle nějakou radu, jak aktivovat tu zbylou populaci, tak to napište do popisku pod videem. U příštího dílu zase zduř.